Další z jedinečných svědectví filmařů. Myslím si, že je nesmírně cenné ukázat to dnešním lidem, jaký byl v té době normální život průměrného Číňana. Pohled na bouřlivé události, které formovaly Čínu, jak ji známe dnes. Bylo to opravdu období fascinujících změn téměř ve všech oblastech, nejen v ekonomii. Čína ve filmu. V pondělí a ve středu ve 20 hodin na CS History.